Redakce Chytrolín se zúčastnila vernisáže výstavy Afrika objektivem neprofíků. Výstava se skládala z fotek pořízených v africkém Kamerunu a také na Ostravsku. Fotografie pořídili učitelé z české školy v Kedžomkeku a u nás děti z TV Pantuška. Jak vás napadlo zaměřit se v tomto projektu zrovna na africkou vesnici Kedžomkeku? To byla víceméně náhoda, a to protože moje bývalá studentka angličtiny zrovna byla v této české škole v této oblasti v Kedžomkeku jako dobrovolnice a pracovala tam jako učitelka vlastně. Jo? Takže když Petr Macula přišel s tím nápadem udělat podobnou výstavu, to znamená dát dohromady africké a české fotky, tak jsem si na ní hned vzpomněla, napsala jsem jí maila a klaplo to. Tohle jsou tu fotky afrických dětí a jak známo, teda aspoň pokud mě, tak v Africe té vody moc není. Ještě nic? Jak se koukněte na druhou stranu, my jsme ve vodním světě vlastně, v podstatě tady si s vodou hrajeme všichni. Jo? Mě by zajímalo, jak by reagovaly ty africké děti, kdyby teďka přišli tady, jestli by první si začali hrát, anebo by se šli první napít. Jak na vás působí výrazy dětí na fotkách? Myslíš těch českých anebo těch afrických? Obojí. Obojí? No já si myslím, že je hodně vidět, že ty české děti mají ten život méně bezstarostný, když stojím před tou fotkou afrických dětí, tak ve mně to vzbuzuje takový ten pocit trošku možná úzkosti, možná trošku bezradnosti. Rozhodně asi tam ty děti nejsou tak bezstarostné jako ty u nás. No tak výrazy těch dětí z Afriky jsou takové, že i na to, že tam jsou strašně jakoby úplně jednoduché podmínky s tím, čím si hrají a tak dále, tak vypadají velmi šťastně. Na těch fotkách našich dětí někdy mi přijdou i celkem znuzené i z toho, že třeba mají jako kvalitní hračky a spoustu jich, že? Já teda připojím teda za nás všechny, pokud se ovšem s nějakými vyjádřeními nepřipojí kolegové k tomu, aby se tato výstava povedla, aby ji vidělo co nejvíce dětí a aby nějakým způsobem, ať už tím výtěžkem z té prodejní výstavy, nebo aspoň tou duševní podporou, kterou tímto dáváme africkým dětem, jak pomohla v životě, lepšímu životu tam u nich v Africe. Nemají to asi lehké.